Výroba automobilů, PlayStation 5 a větrná elektrárna. Tato tři na sobě nezávislá odvětví mají jednu společnou nepatrnou součást. Polovodiče. Revoluce v oblasti počítačů v 80. letech, internetová revoluce v 90. letech a revoluce v oblasti smartphonů a sociálních sítí z počátku tohoto tisíciletí měly za základ křemík. Křemík se odstěhoval do Humpolce. Právě křemík je nejznámějším polovodičem. Ty tvoří základ všech technologií, které využíváme, od kalkulačky přes mobilní telefon až po sondu přistávající na Marsu. Přístup k polovodičům je rovněž zásadní pro rozložení světových vojenských sil. Polovodiče představují klíčový prvek pro výrobu vysoce výkonných výpočetních zařízení, umělé inteligence či fungování zbraňových systémů. Co děláš ty? No, kosím nepřátele, ne? ale v současnosti dokážou zpracovat polovodiče k výrobě nejpokročilejších procesorů pouze dvě společnosti na světě. Jihokorejský Samsung a tajvanský TSMC. Zde vstupuje do hry Čína. I přes rychlý vývoj čínských technologických firm v oblasti jako je 5G či kvantové výpočty, zůstává Čína daleko pozadu ve výrobě polovodičů. K naplnění ambiciozních cílů Pekingu a zajištění globální konkurenceschopnosti se domácí technologické společnosti, například Huawei, musí v oblasti polovodičů spoléhat na výrobní závody na Tajvanu. Toto geopolitické soupeření může mít dalekosáhlé následky, zejména v oblasti zajištění bezpečnosti dodavatelských řetězců. Pokud si tajvanská TSMC bude muset vybírat mezi odběrateli, výpadky zboží budou stále častější. Už jen kvůli pandemii koronaviru došlo na jedné straně ke zpomalení výroby čipů a na druhé straně ke zvýšení poptávky po spotřební elektronice. A tak je nedostatek iPhoneů, Playstationů nebo elektrických aut. Bez telefonu nebo herní konzole pár měsíců vydržíme, ale ne bez součástek pro kritickou infrastrukturu. Americká administrativa prezidenta Bidena vynaloží 150 milionů dolarů na výrobu polovodičových součástek. Nemyslíte, že bychom měli požadovat trochu víc? Budeme žádat sumu milionů dolarů. Evropská unie zvažuje plán, dle kterého by v roce 2030 až 20% světové produkce polovodičů probíhalo právě v Evropě. A není to málo, Antone Pavloviči? Snižovat závislost na vnějších zdrojích je pro zajištění naší bezpečnosti stěžejní. Česko by nemělo zůstávat pozadu, protože právě polovodiče jsou esenciální součástí jakékoliv nové technologie.